Dobrý den. Dneska jsem si řekl, že bychom mohli si dát další creepypastu. No, já už tomu asi nemám teďka co říct, takže já to nebudu okecávat a můžeme se pustit na to. Byl štědrý večer a měl jsem jít k rodičům. Tam se mě měla setkat celá rodina. Za 10 minut 5 hodin večer, dobrá, asi mám hodinu, abych se tam tak dostal. No, cesta by neměla trvat víc než půl hodiny. Zamkl jsem dveře a nastoupil do své feldy. Nastartoval a vyrazil jsem na cestu. Po 2 kilometrech jsem zastavil před domem mého bratra. Zvedl jsem telefon a zavolal jsem mu. Po chvíli to zvedl a já povídám, čekám na tebe před barákem, tak dělej. Na to se mi ozvalo, jo, už jdu. Asi po půl minutě se otevřely dveře. V nich můj bratr zamkl a nastoupil do mého auta. Zavřel dveře a já se rozjel. Bratr začal mluvit. Jsem čekal, že jsi to auto už prodal. Vždyť je to stará šumka. A já mu na to odpověděl. Hele, taky si mohl jít jako pěšky. Ale to auto je poděrový. A kdyby si nezjel na té silnici jak hovado, tak si mohl jít ve svém autě. Ty jsi měl jediný štěstí, že se mi podařilo přesvědčit naší a manželčinu rodinu, aby jsme se složili na Volvo, aby si hned nedopadl jako mastný flek na silnici. Nový Volvo. Měl to měsíc, rozstřelil si ho o strom. Bratr na to odpověděl, no dobře. Při našem rozvodu jsme běli na úsek, kde byl les. To znamenalo, že jsme asi 5 kilometrů od domu našich rodičů. Najednou nám skočil jelen do cesty. Já se lekal, strhl volant na stranu. Sešli jsme ze silnice a zapadli do bahna. Podívali jsme se na sebe a já povídám, seš celej? Jo, jsem, odpověděl. Já jsem otevřel dveře a vystoupil a podíval jsem se na auto. Bylo celý zapadlý do bahna. No, skvělý, co teď? Vzal jsem teda telefon a vytočil číslo mého otce. 1 pípnutí, 2 pípnutí, 3 a zvedl to. No, co se děje? Čau, táto. Do cesty nám skočil jelen a zapadli jsme do bahna. Můžeš prosím tě pro nás přijet? A on opoví. Jste celý? Jo, jsme, neboj, ani škrabanec. Dobře, kde jste? Jsme u toho rozštíplýho stromu. Dobře, už jedu. Típl telefon a já ho strčil do kapsy. Jenom se z lesa za mnou ozval nechutný hrdelní řev. Otočil jsem se a tam mezi stromy to stálo. Vypadalo to jako jelen. Bylo to vysoký, ruce se tomu táhly až skoro na zem. Funilo to a silný pach hníloby se táhl až k nám. Skočil jsem do auta, zabouchl dveře za sebou a zamčel. Stůra se rozeběhla ke mně. Zastavil se to před autem. Dílo se jim to přímo do očí. V nich byl vidět vztek. Rozmáchlo se to a udeřilo to do skla. Na něm se objevila malá prasklinka. 2. rána, 3. rána. Skoro už bylo jeden velký pavouk. Hrálo si to s náma. Kdyby to chtělo, vytrhl by to i dveře. Já se začal rozjet po autě. Po něčem, co bych mohl použít jako zbraň. Jedině tak propiska. A já jsem zmáčkl klakson. Auto zatroubilo, bytost couvla a začala utíkat do lesa. Vyděšeně jsme se na sebe podívali. Co to sakra bylo? To nevím, jsem odpověděl. Čekali jsme asi ještě 5 minut a v dáli se objevila světla pick-upu mého otce. Zastavil až u nás. Já jsem s bratrem vystoupil, otec taky. Vzali jsme lano a přivázali jsme ho k autům. Moji Feldu jsme vytáhli na silnic a když jsme odjížděli, viděl jsem to bytost ve zpětném zrcátku. Dojeli jsme až k domu mých rodičů a tam jsme slavili a když si děti rozbalovali dárky, tak si jim je otec vzal stranu a povídá, co to bylo v tom zpětném zrcátku. A já jsem odpověděl, nevím, ale napadlo nás to. Měl jsem jediný štěstí, že to vyděsil klakson. No, já doufám, že se vám creepypasta líbila a uvidíme se zase někdy příště, takže nazdar.